Sleeping my life away. We get the ghost of yesterday. Because we're searching for the answers for
you as you drown. Now it's time to put on your face. Behind this cloak is just a ghost, jealous of every single breath. Come on. No, tak, dobrý večer. Pak se máme, co pak děláme? Co jsme dělali dneska? Oh, oh. Jo, své lady, my ladies. A nemůže jí podávat žádné informace, to je píčovina, to je, pokud jsi tam zadan, jako daná v dotazíku, tak tě musí podat informace. A pokud tě může podávat sestra, tak tě musí podat doktor. V tom případě jsi měla říct, že jsi doktora. Nazdar Kubajs. Jako jak jsi měla říct, že jsi doktora, měl by tě podat doktor. Navíc jako jsi dcera, musí tě jít, musí... Musím tě říct prostě, já bych jí hnal, ty vole. Vůbec. Nehrozí. No, tak asi jako lékař ti to chce říct, no, ale tak... Takový říct jako, jo, proběhlo to v pořádku, buďte klidná, jako víš co, to je zase o tom, jaký mají lidský cítění, prostě, jo. Tak evidentně je to piče, která má krámy a nemusí se s lidma bavit, vole. Ale prý je v pořádku na pokoj, tak hlavně, že už je v pořádku na pokoj, to je hlavní. To jsem ti říkal, že to dobře dopadne, pís vole. Už náš jeden velký krám.
Já si nesmím, Lucko, je to jasný, i kdyby toho neměla tolik, když pod narkózu nikdy neví, co se může stát, ale musíš být prostě trošku optimista. Jo, a ne přivolávat nějaký špatný scénář, ale myslet prostě na to, prostě je dobrý, že se nemůže nic špatného stát. A ne se doma kousat nechty, jo. Vždycky se může něco stát, to je jasný, vždycky je tam riziko, a čím člověk stačí, mi to je riziko větší pod narkózu, jo. Ale prostě musíš taky nějak tu mámu podpořit a potom jakoby takhle psychicky, já nevím, jak to pořád jim vysvětlit. Žádná operace není prdě, ale tím, že budeš prostě stresovat a sebe likvidovat stresem, tak prostě tomu ničemu nepomůžeš. Nijak tomu nepomůžeš tady tím způsobem. Když by optimistická mysle na toho podporovat tu mámu aspoň takhle, jako že prostě fandíš a držíš palce, když to dobře dopadne a je to. Tak to schoď dolů, když na tebe leze, to je jak špatný chlap. Přesně jak říkal Kuba, akorát to odsadeš, který se bude psychicky ničit takhle. Ziren a Tristana? Ne, nebo je Niko a Tristana podle mě, ne Niko a Zira. Covid. Asi vole, musí do sebe, hej, já už se těším na postel dneska, já jsem od pěti vzhůru, tyjo. Neusnu se mají na chviličku, já takový medvěd, který miluje spaní, tyjo. Tak stoupej. Ahoj Andrejko. Vyšla ti pozitivní test. A rozmnožili se nám tu klokani. Debile. Kde jdeme zase? Oba, kdo asi? Takže Kuba. Jo, dobře. Kuba je za dva, takže je to v pohodě. Kuba ten vedle něj, Kubo, koho máš vedle sebe, ale přiznej se. Hej kape, tady jsi debil. Fak jo, otevřela to tam nakonec, to je dobře. Katarany a Tysa, Katarany a Tysa, Katarany a Tysa, Katarany a Tysa, dobře.
Jdeme na tu Niko, ty vole. Vždycky prosím, nic si cvičit nedávej, že to je to posledně. Tady chce mít kola, bude se pijala. Paráda! No jasně, protože to se kalé čistili, ne? Teď čo mám lák? Ty vole, já jsem umřel kvůli lagu. Zastraná vipy. Což právě ty ne, Kubajs. No už se tak stává, no.
mě palej oči, ty vole. Jdu zpátky, to potnul. It's that time that you got caught. You snuck out and forgot. Your parents were so mad. The mission was so hot. That time you got drunk. First time you threw chunks. It's okay, we all drank too much when we're too young. The first time you held hands. Your first time in romance. You thought you had a chance, but still asked her to dance. The time that pizda you jedna. Pizdiec. Zpět, no pak nám takhle trolí. Darius třikrát, Katarina třikrát, já dvakrát. What the fuck? No, dvakrát jsem umřel už. Už není dobrý. On smite, jo, smite, tak bych mu vytáhnul, ale. Ty vole, hodla. Nebo že se napěla neutekla, já jsem je ty vole to. Vole, to byl klon jenom ty krávo blbá. Technický dotaz, to se na finále tam čeká na co, ty vole.
oči, vole. To se nepohlídal. Co mi sere ta čupka tam? Kytička má, vole. Ty vole, 17-6, ty vole. Nažer se, ty svině. Piča, jedna! On dvě asistence, no. Ona ho dostala, ty vole, ona ho dostala. Ach jo. Tak, jednoho jsem zabil, třikrát jsem umřel, dvakrát jsem pomohl někoho zabít. To je skóre, ty vole. Je to bylo aspoň 1, 2, 3, a ne 3, 2, 1, 3, 2, 1, 1, 3, 2. Pičo. Ah. To mi vedro zase akorát. Mám z toho volaké návaly. Proč se mám návaly? Nevíte nikdo? Já, přechodu. Mám vysoký věk, no. To je pravda. Čupky dvě. Kundice jedna. Ty vole, ta Serafina už umřela 6krát. Vole. No prostě feeduje ten support, totálně. Já jsem umřela, ty vole, potrný Serafína, vole. Jste na zásah, dobrý. Tak
Pěkně to dobrdali, pěkně to dobrdali. Slíká, přesně tak. Tak schválně podíváme se. Kolikrát co tam napídovali. Takže Warwick umřel 6krát. Darius 7krát. Katarina 6krát. Já 3krát. Serafina 7krát, ty kráso! A Tinka paří, koukám, Valkdrej paří. A to je mezi náma, ahoj Tinko. Čekám, přijdu, řeknu bú. To se sklidíme, dobře. Nehodruj mi tady ty vole. S tím voletem. Ne, Jumi. Já dost do prdele, co za to je? Ještě jsem nedal do vany malýho, jo? Už je okopaný, proto se nepřel, aha. Co zase ty mi tu hudruješ a říkáš, teď máš vole místo flightera. Jinak ahoj všem, ahoj Tinko. Thank you.
Já si, ne masku klauna, já si sejmu masku krocená s tím volem. A takhle jsem dělal. Musím představit, že jsem lidská a klikám myškou dělal. Že se mlátila, no se vidím mlátila už. Tak počkej, zajíci. Jen počkej, zajíci. Ty dostanu. Stáhnu tě z kůže. Není vole jako vole, ty vole. Musím teda na poštu, přišla mi nějaká obcílka. Jako že třeba zavřou, anebo nějaká pokuta. Přestaň do mě jebat, dej, když do tebe budu jebat, tak to poznáš, more, ne, dik? Takovýho saláma. To není jako tvoje vole malý takový růžovoučký. To je pořádnej. Odhaj. Na šunko fleky. To zase tady na mě ukazuješ. Oh, sorry. A trpí na manu. Kdo má na hlavu, válečky nebo ptá? Válečka, jsem ho vzpomenul. Máme tam Arvika. Kde mají supporta oni?
Ale tam sama Tristana, ty vole. To by se nepomohal, tak nevím, až to bylo. Aulin, máš Aulin?
Fuck. Tristan jsem za sebou, vole, vadí. Proč ty lidi nechápeš, co pak? Se najde bomby. Konečně umřela jednou strana taky, jo. Vůbec se nechal spáně umřít. Trojzářez! Triple kill! You
tak jo. Ty vole, mi ho vyfajčila svině. No jako jo, dáváme to. No. Můj záře je za konečná. A nice, nice, nice. Tyhle to nasu se nedá, jo? Nevadí. Mám jí 11 kilíčků. Jo. No, Andrejko. Tyhle ten nasu zná tam vykolí všechny, ne? Vydrž, Seno, já už se vracím, Semeno, vydrž. Semeno nevydrželo. Chci doběhnout sem jenom pro nějakou džungli. Aaaa, win! People win! Oni to vzdali. GG se na jako hrál dobře. No. A plus, no dobře. Není to S-ko, to A-čko. Ale skoro největší damage jsem měl, o stopku měl jsem největší damage. Ah, shit. Já si myslím, že byla celá dobrá hra, nebyla to úplně marná hra. Venom, kde je Venom? Venom.
Plně v klidu. Je nás pět, jo. Máme celý tým, ty vole. Krásná práce. Jo, víte mezi náma. Já pomalu s kým hrál, protože já jsem ne... ještě nikoho nepotkal, s kým bych to hrál, ty vole. Jediný s kým, tak tady s holkama ze streamu na mobilu, ty vole. Je super, super. Keca, ale ono Andrejo. Andrejko. Nicovo a Tinou, to hrám na telefonu. Haló? Čauko! Pojď, zažil jsem už volné oči. Tak, to jsem rád, to jsem rád. Slováky, tady mám asi dva nebo tři kluky, co chodí občas si zahrát. Já tady většině jako auto hledávám, protože vždycky chcípnu. Zkoušel jsem rád Caitlyn. Twitche, a teď mi nejvíc sedí ten Varus, no. Líbí se mi, že on na to kvěčko má velký dostřel. Ale snažím se tě podporovat, když vidím, že táhneš kupředu, tak se snažím jít za tebou, prostě jo, ale prostě ještě nemám tak rychlý reflexy v tom, že prostě
když vidím, že tam jdeš, tak jdu s tebou, snažím se tam jakoby podpořit samozřejmě, protože ve dvou máme větší damage, ale teď jsme měli hrozně velkou výhodu, že ta Tristana tam byla sama. Nevím, kde měla support absolutně, nevím, kde ho měla, byla tam sama jako jo. No Tinko, ty to hraješ na počítači až večer, když já chápu, ty vás streamu do 8 jenom. Ale to se streamu 5 ráno. Dneska jsem do 8 a zítra jsem od 5 od rána do 1 a pak zase od 6 do 8. To je Niko, tu nesnáším tu Niko. Taky dobrá zmrďárna. Tak, bude se zase pušovat nebo ne? OK, pušujeme, dobře. Máme rush. Dojebem ho, dojebem ho, dojebem ho. Nice. Ty vole, on se plešnul, hajzl. Zatím ho nevyžral, předtím jsem ho omylem vyžral, ty jo. Po nechtěně. Pryč, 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 co se nám povedlo trošku. Oh, umřel tam, chudák. Hodina, taky nemusím moc stylovat. Stálí, dobře. Neměl jsem nabito kvěčkou, nemohl jsem. Chci jako skočit jen pro hopky. Potknu se zpátky přes sedlenstvo. Ty vole, všechno mi to vyžírá ta věž, ty vole. Takže je normální, tyjo, to jsem si všim, tak ty vole, ta old komunita je docela dost toxic, jakoby, co jsem já koukal. Jsem mysnul do prdele. Ty tady máš pozdrav, dostala ho ještě, dobře, dobře.
dostal zása. Svině jedna. No, možná umře, možná umře. Ne, zachránil se, ty vole. Mám milimetr sráč, ty vole. Co mi nabije kvěčko. Mamo. Si věžičku. Jo, běž tam, běž tam, běž tam, běž tam. Já budu tady jít. Kdo běž. Super. Se mi líbí, jak pímětěj prostě, pomáhaj si. Ale já tam neprojdu teď, sorry. Ale mám manu do prdele. Já mám manu, já nemůžu po nich střílet kvěčkem, ty vole. Že to zkusím pohlídat a pak se vyvíjíme. To je mrtka, to je mrtka, au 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 au. Já mám na jeden spell, vole. Jdu mu zastunovat. Co jde blíž, Hazel? Ne. Jo. A. Sorry. Běžím zpátky. Už ti jdu. Pěkně. Už tak sebe žilnout. Jde si vyléčit na základnu. No, tak ty si to nebojíš, jsi odvážnej.
sráč, přežil to ty vole. Dobrý, mám Warwick, paráda. Děláš dobře, že ty vole hejtíš tím, že vole supportuješ. Au, nevyšlo mi to. Chtěl jsem to pomstit, ale víc ne už. Jak to, Andrejko? Čím se způsobujeme? Tohle? Shit. Co ti kdo dělá? Jo, jdu si dát, jdu si zpátky, ale potřebuji 20 naťáků. Dobrý, ostalý. Jdu zpět, hned jsem zpátky, přijdu portem zpátky. To je sráč. Vy se to nevysereš, Andrejko. Už to řešíš vůbec, jako ignoruj to. To mě bych to vypustil, jako víš co. No, tak. A bacha, bacha, zára, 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 kámo. V pohodě. Ty vole! Mě to vždycky zpomalí tato rána, tomu neumím uhejbat, tomu neumím. Jednou jsem flashnul. Jednu jsem potřeba být jednu mysnul ještě. No, nechávaj zobrazenou prostě, nebo blok, nazdar, ignore, čau. Vadí, ale Linko vyhráváme, bych řekl. Myslím, že je podstatný, ne? Že párka umřem, nevadí, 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 se podá, se podá. Nikdo šel nahoru, jo? Že, tak se dáme, Warwick s týmem tam jakoby tam dává, jaký cíl, dobrý. Lex už na lisíce. Co zastunovat. Máme, zkusím jednout stun.
nice, máme ho, máme ho. Tam mi to stalo skoro všechen život, tak jsem o tom. Ale jdu si nakoupit. Víš, ti podpořím tady ještě. Jo, myslím, že pedál rovně. Ne, Jin, kurva, ta je ultimátka zasrná, ty vole. Fuck. Ne, nemůžu uhybat, se jim musím naučit nějak uhybat, protože jsem viděl týpka, ty vole, k tomu uhybal jak nic. Neprohrávám, to je dobrý, ale 3-3-3, víš co? To bude 6-6-6, tak se tam vždycky číslo, víš jak. Nikoho jde bomby, ale taky tady pomáhá hodně. A o kukách nahoře ani nemluvím, ty vole, Vex, ty vole, 6-0. Barvek taky dobrý, já si myslím, že jako super. Moc se něco naučím. Ty vole, ale on mi dal taky, jo. Stráč jeden. Ale jo, dám nějaký, no. Ale vypli jsme, proč ne? Dobrý, dobrý. Nice, nice. Proč já? Proč vždycky já? Není, ale víš, dole, oba dva mrtví, já si myslím, že nice job. Sekunda, on mě zastunoval. To se mi přinoučím. On nechte couvat, nechte couvat. Tohle byla moje chyba. To jsem byl ve stunu. Lucí, žiješ? Nepíšeš?
Čau, Marcuska, nazdar, žiješ taky, jo, když se přijdeš podívat za náma. Karma je prostřed, takže jsem tady budu já tady proti Jenovi, jo, uvidíme, jestli to půjde. Deben tu věž, to už dám. Jin je mrtvej. Karma tam je. Karma je zdarma, jak se říká. Jo, dobrý, jaká forma, rodím ještě. No jo, od kolika do kolika než vůbec za práce, Lucí. Jak máš jich tu? Já už tady mám oba, tak to ne. Tak to bye bye, kamo, zelená bye bye, 7:13. Ty jo, jak to nebudeš na streamu, tak to tady budu sám po ránu. Říkali jsi, že ráno se mnou ty. Bez o ráno jsi tady vždycky ty jako první. Boys, já potřebuji nakoupit. Já jako dostanu. Ty vole, tak mi s minimem. Jin zasraný zase s tou ultimátkou, já umírám jen od toho Jana ultimátku, ty vole, na nic jinýho. Vždycky mě dojebe on s tou ultimou. To je fakt. No, pak já věřím, že přijde tady Andrejka a Tinka, až se zbuděj. Musí být dobrá hra. Jo, jako, louko, dobrá hra. Tady já na super partu lidí, s kterýma to pařím. Nejsou toxický, takže pohoda. A se portnu k ním. Už si to asi nepočítá. Dobrý, máme věž. Sorry kámo, nemáš tak dlouhý dostřel. Budeme s driverem. Jdeme věšu. Krásná práce. Ale já se vracím, potřebuji nakoupit. Já si myslím, že už je počítal, Lucí právě. Vážně, kolik hodin jsem nakoupil, ale si myslím, že tady na hodinu. Vracím se zpátky, už mám tam dokucí. Ne, fakt se mi to líbí, jsou sehraný, chodí spolu prostě. Za mě jako nádherná práce, jako hraju fakt neskutečně kucí.
Nechte mi taky někoho, já chci někoho zabít. Niko, běžím ti, Niko. Ale ne, dráček, pojď. Mám ho. Bojí, lehaj zle jeden. Jeden džin, bo. To se bojil se já džina. Bych chtěl si na tu spodní věž. Vole, tohle mi mrdá, vole. Ou, oh, já musím couvat, já jsem bez healu, ať mě nedám zbytečně kill. Zdarma. Já mu dám, on si pro mě chtěl dojít, já mu dám, že pro mě půjde. Sundaž na inhibitor, krásná práce. Už tam jdu zpátky, počkejte na mě. Musím tam dojít, ty vole. Jenom a nemluvím, vole. Jo, Vršek. Otázka, kvůli staneme, já vím, Tinko. Tak nějak si to rozmysleli, dobře. Já čekal, že půjdem Barona. Ten trošku zaspal dobu a reflex. On tady s mým supportem. Ne, nahoře mají hodně. Kámo, oh shit. Výborně. To bídu. Tak zautočíme, no. Bereme žičku. Nice job. Kluci, jste dobrý. Pěkná práce za mě. Jako jo, pěkná hra. Dobře, kluci, dobře, dobrý, opravdu dobrý. GG. Pěkná práce, opravdu. Pěkná práce, pánové.
Nechal nám odsvakám, ještě na Česko, čím se ještě pro pivo, došlo mi pivo. Poslední hra, pánové, pak se udělá večeři. Já dávám poslední hru a pak si udělá večeři. Tak kdo bude chtít? Halo, co pak? What the fuck, boys? Někdo tam má veselý koření, jo. Lux, tyhle, tu jsem hrával hrozně rád mu dobu Luxku. Jak to, že nemluvíte všichni, ty vole? To nemáte mikrofony, kluci? Já vám je pošlu. Tak, já mám odmáčnu to a skočím si pro pivo. Děláme giveaway tady na mikrofony pro lidi, ty vole. Energia, to jsem to slyšel, to jsem to slyšel tady. Kluci ty kuc. Proč jsem tady slyšel to? Někdo něco pouštěl? Energia, to jsem slyšel, to jsem slyšel. Kuci ty, jak kdyby jsi, kuci ty kuc. Teď já má rodím s kašlem, já mám kuci ty kuc. Prdela. Do piče píšu zprávu do chatu, proč to zrovna teď skočí. Luca si udělala sup, a proč mi to jiné skočilo, proč tady nemám upozornění? Já to tady nevidím. Nevidím to tady. Já to ani nemám. Nikde, nevidím. Ale jakože já mám vpravo oznámení, kdo co mi dal follow. Donate, byty, suby, a nemám tam Lucu teď vůbec, kdyby si to udělala. Já to slyšel, když jsem pokládal právě sluchátka, ten jakoby zvuk, ale že tady nemám to oznámení, já, docela zajímavý. Takže doufám, že ho teda má, nazdar Kubajs, čau čau, nazdar Pindoure. Počítám, že budeme chtít zase pushovat. Dvakrát se ten... Oh, co? Tam má někdo orgasmus. Tam měl někdo orgasmus, teď jsem měl ve sluchátka, tam měl orgasmus. To byl takový asi hluboký výstřik. Asi nejde pushovat, dobře. Slyšeli jste to? Nebo jsem to slyšel, já už mám hloušky. Hej, to je dobrý u ty Luxky.
Já nevím, jestli to mám taky. To je jak ten virtuální dance, jak volá těma mečema, ale sundáváš dáváš tak rychle. Že by běžela pozadí porno, jo. To je taky nahlasovat, pšššt, moc chlapení je to. Zajímství. A Mr. tam nějak zaspal, ne? Vole. Ale Venome, pojď, vole, neflákej se, pojď, vole, se tam loudáš. Protože mu to nečornu, ty vole, musím rychle pryč pak. Jasně pod půlku a dopryč. A dopryč. Mu to nevezmu kudákovi. Na koho zajímá soutěž, tak vykřičník soutěž, dozvíte se info o soutěži, můžete vyhrát tričko s mým merchem, ve předově znak, vzadu je nápis. Jumi zasraná, ty vole, už jsem ji od ní dostal, ty vole. Vítej na. Výborně, krásná práce, nice job, Luxka, výborně, má nádherný strony ta Luxka. Ještě mu tam pak pošle ten spell na tu bombičku, to je úplně prasárna. Tak ten přesně, tak. Dneska je přišel Tomáš ani, to by nedorazil. Tak asi unavený z práce, vole. Ej, zdrej, kámo, jde po tobě. No. Pryč, pryč. Stání to. Defl jsem se. Kdo piči? Ja? Vítej, jaký to je? Už to podobně, kdo tady střílí. Vůbec nežní vzdálenosti, nechci je kolega. Já fajčím, nech to mě fajčí, dej. Já chytej, čupko. Ubaj, co zvládneš? Já jsem věděl, že tam půjdeš. Prastun, mohl být. Udělá shield, tak unda. Unvíce z ulice. Au. Níž pojď. Venome, nějaký blbný internet, ale mě taky dneska taky.
Ty nestíháš, jo? No, Kuba, co se stává? Chytej. Vedle, čuzo. Teď mě dojebe, tam mě dojebe, tam mě dojebe, tam mě dojebe. Haha. Mě dojebala, já se kleportnu. Jo, ale zrovna mi dokovalo tady debilní spell. No, nakoupit. Skupit bodky. Cítám tady kámoš, aby supportovat. Dobře, Lucka, jako tam nam... nakopala do koulí. Jdu slušně. Běžím, jsem tu. Fajtit. Dostal jí, dobře. Tuhle taky. Pošli mu ho tam, hajzle. Jau. No, trošku tak prokaučoval. No, ty umíš odstřelovat vlastně takhle, jak je odstřeluje, a to je můj parmit. Dostalý. Tak Včko moje. Dorně, 6. level, máme útiny. Dobrý. Hej, no taky mi trafil. Až do zastunuju, když se mi to povede, tak se chystej ultinu, kámo. Lukska tady, ultina je taky dobrá prasárna na ADCčka. Ty máš taky vlastně stun, tak jako není co řešit. Ty vole, utek, hajzel milimetr, ty vole. Bacha, ze spoda. A on čo po mně, no. Jaj! Dobře to udělal, dobře, já jsem... mu to chtěl jít do pohybu. My jsme trošku zaspali. Nevadí. Začátek půl, 1-1 jenom, to je vole. Nice ještě. Ale že prohráme linku. Si myslím, že linku celkem vyhráváme. Nebudu teď kouřit, teď to bude zajímavý. Teď se ho podám. Jebni můj hajzlovi! Nice!
mohli domrdat, ty vole. Co jenom s tím nejde. Ještě rychle budeme bombej tu ty věže. Na ty svině. Dobře. Jenom mi nějak laguje internet, bych řekl. Ale já jdu dojebat tu věž. Au! Zasedla. Nevadí. No a jak je na to mamka? Já vím, že ten zvuk, ale jako je divný, že mi tady nevyskočil, že jsi spořídila saba Lucy, víš? Ani nevím, jestli jsi správně, jestli říkal, že jsi udělal tu větší úroveň, jestli jsi udělal tu první úroveň nebo tu třetí. Prostě nemám tady žádný oznámení, že jsi udělala saba, kočko. Ty máš třetí úroveň, jo? Dobře. Víš, ale nemám tady oznámení o tom vůbec. Jsem tam posaž na rozloučení, jo? Já už tam jdu taky. Tak tady máš, na guláš. Máš ještě jaký pozdrav? Jo, banka pohra, no tak paráda, tak to je super. Jo, tak po narkoze je člověk unavený, jako co čekáš. Tu mi tu, ta uteče, nemina. Bacha, záda. Dobře. Pohodě, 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 mě to je jedno, když budeš mít killy, já mě, na tohle já prostě nehraju, já vím, že support by neměl mít killy, jakoby to jsem tak jakoby slyšel. Mě, mě jde spíš o to, když tu linku vyhrajem. Mně jde o to, kolik má kill. Jestli ty budeš mít 20 a 1 a vyhraje, to mi to pak uprdele. Já si na tohle nějak nehraju. Teď mi ho zase dál, takže díky. On to je umí. Dostala ráno ode mě. Já byl pod narkózou taky, ale jsem měl práci s rukou, ale. Takový dotaz jako, ne, o, já vím, že to blbý, ale my neberme vůbec draky. Že tam je furt drak. Oh, umřela ta Lucka. Já chci zkusit vzít ještě tady tu věž, jestli se to povede. Mám flash, takže budu sebe opatrný. Já mě tady zavardil, vlastně support mě tady zavardil, že dobrý, vidím tam. Mi tam jde, jak mi tam jde. Už mi tam skočili oba. Nevadí, zkusil jsem to aspoň. Ten jsem si chtěl nakoupit. Docajk.
A kdyby to nebylo drako, tam na to draka šli oni. Vzali si ho. Já jsem na cestě, už vydržte, jak sto prdele. Už jdu, už jdu, už jdu, už jdu, už jdu, už jdu. Nevadí, ještě dostala ránu. Krásná práce, nice, nice. Výborně. V takovém případě mi vůbec nesrdí, že jsem umřel. Sice mám nejvíc umrtí kluci z vás. Tak se od vás nezahrabím moc. Nechci nějak vylebovat jungle, jak se pojede sol. Kámo, nevím jestli se chci pouštět, docela hrozně brzdí do fightu. Dobrý, mám jí. Nikou mám. Máře jsou ještě ty dva mordi. A škoda, jsem si ho chtěl vzít. A dobře on, dobře on. Máme ho, nice. Kámo, sorry, já se musím nakoupit. Jako kluci jsou sehraný, kluci hrajou fakt výborně, tyvo, jako klobouk dolů, tyvo, s nima se mi hraje fakt dobře, tyvo. Neutíkaj z fightu, když vidí, že prostě je tam šance, prostě ten fight vyhrá, tak jdou do toho prostě. Za mě jako klobouk dolů, no. Můžu pomoci Heraldem. Nejdu do první linie, nejdu. Kurva, mi se flashlo to, ty vole. Volko. Co dělal dobrý, už. Nebo dobrý. Jo, už se tam vytáhla Ajaxe, jo. Pěkný. To je zrovna jakoby... Dojebo, dojebo, výborně. O, asist. Výborně, master, výborně. Luci, když vydržíš třeba do 10, tak bych ti pak pomohl tě potáhat na tom telefonu. Ty chceš ten gol 2 udělat, viď? Až tak po 10, já si musím dělat něco k jídlu, mám hrozný hlad. Já jsem celý nic zajet. Jenom 5 piv. Dobře, hele. Pokud neodpadnu, protože jsem na mém od rána, tak bych ti napsal a pomohl bych ti s tím, jo? Hele, půjdu na mid.
Skaj dole. Ty tam mohl dojebat tu věž a jdu na mid. Tady budou asi honici, myslím, takže půjdu sem spíš. Jdu ti, kámo, a tady jsem na pryč, dobře, teď nejdu. To má co potřebu, na to abych měl ten item. Jako já ti rád pomůžu, Lucí. Ale uvidím, jak to dám fyzicky. Aha, dva. Tak čau. Já na jak se nemám jedna versus jedna. Jo, nemám na něj. Půl hápek jenom dolů, ty vole. Ještě na něj nemám, ještě mám i temy. Bude ho vytáhnout jedna versus jedna. Bohužel, omlouvám se. My bad. On mi prostě ty moje spoly si hodil ten kantra a on mi ty moje spoly prostě dal do hajzlu, no. No jasný, byl jsem pro XPčka, ale já jsem tě pomoct, jako víš co, jsem takový, že rád pomůžu, když můžu. Ten na svých 17 asi jsou hrdá, nedivím se. A je, ona ta Serafina je docela OP, jako co jsem čet, Serafina a Jinx jsou docela OP. Serafina, když je jakoby no, tak má docela silný to kvéčko, takže si myslím, že jako 18 asistů jako se Serafinou by si zahrála dobrou hrnucí. Já jsem si chtěl tady portnout někam blíž, ty vole, tady. On tam helpnu. Jo, ale musíš vědět, co děláš, jaký spely kdy použít a pak je fakt dobrá. Ne, stáhni to. Ze spoda nám půjde, půjde nám ze spoda, kámo, jo, já ho vidím, Ne? Na teammatey. Tak se počteš, to máš za količku. Čo, ona umí zpomalovat, ona umí healovat, ona umí shieldovat. Dáme ten inhibitor? Myslím, že jo, ne. A kurva, jax. Bohužel, sorry. Snaha byla, kámo. A inhibitor jsme dali, ale jako chtěl jsem pomoct víc, ale bohužel. Tam ukázal jenom 3. Právě. Co proč je, já si myslím, že Lucí, že jako si dokážeš zapařit hezky slušně. Pardon, guys. Sorry. Můžu to třeba ještě 90 to, ty vole, zlatáčku. Nemáte někdo 90 zlatáčku, 80? Můžu ten item. Ale tak se mi mlátím první jungle. Tady potkám a mám těch 50 zaťáků, ne? Vím vám určitě kudy zvládnou. Ne o to, že pak budu moc dávat víc starčů najednou. Víc cílů. Nikom to podpadá. No master jim to padá, že jo?
Tak, mám to, super, zpátky. Vlastně musím koupit a pak ten meč. Asi ne meč, ten takový ten ohnivý posun meč. Tenhle, přesně tak, ten musím koupit a pak ten fialový. Zběžím. Pak to potřebuje nýto, kámo. Už se vytáhnu toho jaxe, tyhle, s toho mám s tím největší problémy já s tím jaxem. Dobře, dobře, tak už jsem tak, už jsem klidnej. Jsem klidnej. Jsem klon. Strana Jumina. Tak co už to dojebem, jdem do finiše. Dobře, jak se po mně. Ale běž, drej, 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 já ho tam jistám. Dobrý. Nice! Nenechám tě už, kamaráde, nenechám, nenechám. Márlin se postará. Ale ty vole, úžasná hra, pěkná, opravdu pěkná hra, jako GG, ty vole. Pak musím říct, že zahra povedla, tady ta jako co mi líbila víc než ta předchozí ještě. Kloucko mi tam jako by hodně pomáhal. Prostě to GG, prostě to má zasloužený týpek. Sloučku udělal největší damage, tyjo, jako se supportem. On byl na druhém místě, no dobře. Ale pánové, já se s vámi loučím, já se udělám večeři. Kdo bude Ronaldo. Kdo bude chtít, tak zítra streamu od 5 od rána do 1 do odpoledne a pak zase takhle večer, takže kdo bude chtít, můžeme zahrát rozhodně jinak. Jako GG, pěkný hry pánové, díky moc a ať vám to šlape, čau čau. OK, nej za co, hele, díky moc a říkám zítra od 5 od rána do 13.00 a pak od zase 18.00 do 20.00 streamu, takže klidně. Když budete chtít, dáme hry, budujem rád, jo, takže čau čau, dobrou noc, krásný večer přeju všem a uvidíme se zítra, ahoj.